Ahoj, tady je Helix, no a dneska my tady společně s Nubákem, tak jsme se takhle vypravili na ryby, že jo, Nubáku. Kde máš prut? A kde máš prut, Nubáku? No tak to je zajímavý. Každopádně lidi, my jsme si tady prostě takhle přišli chytat rybičky. No a náhodou tak jsme si všimli tam toho docela zajímavého ostrovu, což je docela zajímavý, protože takový ostrov jsme tady ještě neviděli, žádnou báku. Takže dneska společně s Dubákem tak se tam budeme rozhodně mrknout a třeba tam objevíme něco pěkného, nějaký krásný bohatství. Každopádně lidi, já tady mám normálně dvě jablíčka, mě padly normálně ze stromu a pak dva styky, takže já si myslím, že už asi víte, co to znamená. Normálně se teďka budu vycraftit normálně takový jablíčkový meč. Já si myslím, že se mi to možná povede, ale nejprve si potřebuju takhle vycraftit krásný crafting table. No dobrý, tak jo, no klasicky, že jo. Každopádně teďka tam hodím rychle to jablíčko a doufám, že to půjde, no normálně to jde, koukej, Nubáku. Že? Počkej, já se kouknu, kolik to má damage. Nube, je to hodně slabý meč. Nube, já si myslím, že ten meč je spíš tomu, aby jsme ho snědli, protože jako má fakt hrozně malý damage, takže si myslím, že s takovým mečem jen tak nikoho nezabijem. Každopádně, Nubáku, aby jsme se vlastně na ten ostrov dostali, že jo, tak potřebujeme ještě nějaký klíče, protože já jsem slyšel. No jasný, já jsem slyšel, že ten ostrov je celý. Nube, to je nějaká ochranka. Sakra, Nube, pomož mi, pomož mi. Já ho zkusím zabít. No jo, asi to bude lepší, tyjo, protože s tímhle mečem ho fakt nezabiju. A když se kouknu, jak se mi rychle ten meč rozbíjí, tak si myslím, že by to ani nebyl dobrý nápad ho prostě zabíjet. Takže, Nube, pojďme teda společně teda na tu pirátskou loď. A slyšel, že budou ty klíče, slyšel? Já si myslím, že tam budou, protože přece jenom je to na vodě, že jo? A tam prostě ty... Když tam budou piráti? No, tak nevím, co budem dělat. Hele, Nube, nebylo by lepší se trošku lépe vybavit, protože s tímhle jablíčkovým mečem, nevím, jestli... Hele, Nube, já ti ho hodím. Já ti ho daruju, koukej. Prostě já si myslím, že rozhodně bude lepší, když si vezmeme nějaký lepší vybavení, protože tady s tímhle jablíčkovým mečem, tak to tak je rozhodně nezabijem. Takže pojďme, Nube, aspoň minimálně diamantový, co ty na to? Já si vezmu nějakou pistol, no, to bohužel nemáme, ale já si myslím, že tady v téhle čase, sice minule mi to trošičku dalo vykradl, každopádně já doufám, že tam ještě něco bude. Jo, jsou tady nějaký diamanty, mě tady nechal, dobrý. Takže já si takhle rychle. Já si takhle rychle udělám tenhle meč, Nube, udělej si hliněný meč, ty jo, normálně. Jo, Nube, já teďka ti prostě zkusím. Normálně vykraftit, jo, nemám styky, sakra, Nube, nemáš styky? Já jsem ti chtěl vykraftit normálně hliněný meč, jestli to jde, protože já teda vůbec nevím, jestli to jde. A je dost možný, že by to mohlo jít, protože přece jenom... No, hlínu už mám, Nubáku. Každopádně já jsem slyšel, že vlastně můžeme vycraftit armor, že jo, to už asi všichni víme. Ale ještě jsem prostě neviděl, že bychom prostě vycraftili nějaký meč nebo tak, takže jdu teďka vyzkoušet, jestli to půjde. No a kdyby to šlo, tak by to bylo fakt hrozně hustý, takže pojďme udělat nějaký meč. Nube, nejde to bohužel. To je docela škoda, ale mám tady... Jo, my to zkusíme nějak odemknout, ale musíte dát like, jo, takže hnedka teďka, pokud tam ještě nemáte like, tak hrozně běžte dát. No a Nubáku, já ti tady hodím tady tyhle hliněné botičky, protože ty se ti určitě budou hodit. No a Nubáku, teďka už společně, hrozně jsme líp vybaveni, sice nevím, jestli to jo. Ne, běž se ty podívat, Nubáku. Ne, Nube, sakrat, počkej, jo, dobrý, už tě pustil? Nube, už tě pustil, já tě ulovím normálně. Pojď za mnou, dobrý. Každopádně, Nubáku, teďka už můžeme jít normálně do té pirátské lodi, protože myslím si, že teďka už je zabijem jednoduše, protože normálně s diamantovým mečem to není žádný problém, ale sice ty máš trošku horší vybavení, ale já ti ochráním. Ale Nube, koukej, to bude celkem problém, protože tamhle normálně jsou ty nestvůry, které nás zatáhnou pod vodu. Takže, Nube... Ne, Nube, už po mně pustil. Ale po mě potáhnul blíž, takže dobrý, ty jo. Ale fakt to bylo strašidelné, jak na mě běžel. Dobrý, jsem tady. No a teďka doufám, že tady někdo... Oh, Nube, piráti, piráti, Nube, hlavní pirát. Sakra, oni mě berou docela do zápeček. Nubáku, rychle mě pomož. Ne, sakra, jsem spolu dolů. No a teďka mě odnesl tady tohle strašidelný sakra, no, Nubáku. Počkej, doufám, hele, dobrý je to, že on mě vlastně neukáže zabít, nebo prostě nemá tu sílu. Vůbec nic mě neubírá, takže Nube, já rychle běžím za tebou, sakra. Nube, ty jo, doufám, že si s nima poradíš. No, já se taky myslím, takže já rychle jdu nahoru. A Nube, kde seš, ty jo? Jo, tam utíkáš, počkej, Nube. Já musím zabít. Dobrý, jednoho tady mám.
Dobrý, jednoho jsem zabil nubáku, ještě tady další, jo? Ne, nube, mám půl HPčka, pomož mi, prosím. No jasný, nubák klasicky umřel a tady tenhle pirát, hele, snad se stihnu doregenerovat. Každopádně... Počkej, já možná zabiju, nezabiju. Nube, jsem tady, počkej, já tam rychle vběhnu do té kajuty, jo? Jo, jdu tam, a zavírej za mnou, zavírej za mnou. Dobrý, dobrý, stihli jsme to, hele. Dobrý, ale Nube teďka potřebuje nějaký klíč, ne? A ten je kde, nubáku? Ten bude muset asi najít tady někde. Jo, tak já se kouknu do téhle kajuty a tady asi nic, no, tady je jenom díra, tyjo, normálně v lodi. Což je docela dní. Tady jsou diamond bloky, nubáku. Cože? Koukej. No tak to si poberu, že jo, proč ne? Hrozně to tady nenechám, tyjo. Každopádně mi potřebuje nějaký klíč, protože mě fakt zajímá, co... Jo, tam dole, a tam jsme byli jednou za... Jo, ty myslíš tady? Tak pojďme se tam mrknout. Jo, tady je čestek hrozně tady moc. Čestek, jo, tady byl ten poklad minule, to si pamatuju, to byly ty piráti. Tady je nějaký tlačítko, koukej, mám ho. Klíč tady od lodi. Klíč od lodi, nube. Aha, tak to asi od lodi klíč možná, no? No, ale my nepotřebujeme klíč od lodi přece. Potřebujeme, že tam dostali, ne? No tak jo, tak jdem, ale musíme utéct si nudy, takže půjdeme tudy, manubáku, koukej. Tak já, teda cestička, teď na nás vezmu ti zlý. No právě, tady ty nestvůry, které už tamhle plavou a doufám, že neplavou přímo na nás, ale myslím si, že to nestihnou. Doufám, že to nestihnou, tyjo, to by mě fakt naštvalo. Dobrý, máme to, nubáku. Nube, sakra, pojď rychle za mnou, pojď rychle za mnou. Dobrý, to stihneš, hele. Tak jo, teda ten klíč mám, nubáku, takže teďka můžeme společně teda na ten ostrov. A jo, tamhle je loďka, Nube, musíme jít na tam tu loďku, že? Jo, a tady byla vlastně ta ochránka, Nube, takže teďka si musíš dávat fakt pozor, jo, protože tahle... Nube, rychle to berem. Jo, sakra, Nube, on mě zhodil do vody a plave po mně. Ale tady budu mít výhodu, počkej. Dobrý, tak jo, nasedám za tebou a plav, nubáku. Čau, ochránko. No, Nube, teďka stihneme prostě dojet na ten ostrov úplně v pořádku. Ty, Nube, dívej, co nám běží. Ne, sakra. Sakra, ty jo. To je normálně had, tyjo, počkej, já ho zkusím zabít. Ne, on je někam, jo, on je normálně, já jsem doplaval díky němu k tomu ostrovu rychleji. A on je furt drží. A je hrozný, Nube, to je prostě hrozný. Dobrý, ale jsme tady. A tady to vypadá, že tady asi nikdo není, tyjo, vypadá to, že to tady není vůbec obydlený, že? No přesně, hele, Nube, takže teďka. Asi musíme jít teda tady do téhle věže, jo, ale docela se bojím, že o co se tam bude nacházet, protože přece jenom taková opuštěná věž, tyjo, tam by se mohlo nacházet hodně věcí. Tady nic není, dobrý, už běž rovnou nahoru. Pojď nahoru, Nubáku, dobrý. A tady ve třetím patře tak nic není, tyjo, to je zajímavý, jak to, že tady nic není, sakra. Nube, tak já se kouknu ještě semka. A tady, Nube, tady nějaká čestka. Nube, koukej, ale tyjo, no, ale jsou tam navíc jenom lucky bloky. No to teda, Nube, prostě k čemu nám budou emeraldy, že jo? Hele, tak jo, hele, aspoň máme teda ty tři lucky bloky každý, takže pojďme si je otevřít, Nube, rovnou skočíme teda dolů, doufám, že neumřem. A tady jsem ho otevřel, A super, tyjo, já jsem ho ani neviděl, jak si ho otevřel, každopádně já skočím teda semka. Ne. Dobrý, přežil jsem. Super. Dobrý, to přežiješ, Nube, ještě když máš ty hliněný botičky. Dobrý. Hele, tak jo, já otevřu teda tenhle lucky block. Tak si to vem, Nube, když to tak chceš, ty jo. Já to nechci, pojď tady. No, proto jsi to dal na sebe, že? Dobrý, tak jo, hele, ty jsi mě nehodil, no to je jedno. Nech se to klidně, každopádně jdu otevřít další. Já tady mám všude ovečky, ty jsou úplně zbytečný, sakra, ty určitě potřeba nebudem. Nube, ty máš taky lucky bloky, pojď nějaký otevřít. Já už mám jenom jeden. Počkej, kde jsi to všechno otevřel? Já jsem to všechno otevřel předtím. Jak je to možný, Nubáku? Fuj, to mi dej. Tyjo, nice, Nube, tyjo. Tak ten je hodně dobrý, tak jo, otevřu další. Co to je? To je vlna jenom. A jo, tak jo, počkej, on vypadá jak lucky block, to je zajímavý. Jo, a tady mám nějaký takovýhle chainový brnění, což je taky docela fajn, každopádně lidi. Já si myslím, že dneska to byla docela dobrá výprava, že jo, Nubáku. Hele, pojďme se dostat aspoň pryč. Protože nechci tady fakt zůstat, takže najdeme tady krásnou ločku. Tentokrát budu řídit já, jo. A jedem normálně směrka, no a jedem směr, no mé, třeba tamhle dozadu, ať nejedem kolem té ochranky, tyjo, ty by nás možná i dokonce, nevím, co by nám tam udělali. No to doufám, že ne, vidíš, to už je tady zase za náma, ta nestůra.
Ale dobrý, dobrý, už po nás nejde. Každopádně lidi, teda pro dnešní video by to bylo všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, určitě zanechte like, zanechte odběr slovenčkem. No a Helix a Nubák se s vám loučí. A zatím čauky.